budeme čichat nebo ne? Kámo, tu cihlu, asi byla vyfotil držky. Tak už ne, co jdeš? Vyfotil Huga, jo, vole. Chápeš, že... No, chuť mu ji, vole, nemá vzít a... Mě fascinuje, že si dá tu práci se s ní táhnout, ty vole. Ty vole, cihlu, vole. Označíš to hnedka, panouši, ne, vole? Ty fotky, co si fotil tady. Chápeš to, tohle je moje základní cihla, vole, na můj dům, vole. No, Ty vali neud! Ty koši neud!